To mě motivuje, mě ta prostě, že něco objevíš a natchne tě to. A motivuje, já nevím, motivuje, mě to prostě baví, jo, je takový motivuje, no. Někdy mě to nebaví, tak se na to vybodnu, ale jako... Řekneš, ty, jo, to je dobrý. Kurňa, to by mohlo jít. Check, check, live it right. I know say I heights from the rebel farm, yeah. I know say one love, one aim. I'm gonna be the best. Hey, I don't say more. And every pass it them a short or more. Tady se málem šel. Lutám tady, nemůžu nic dělat. Tady vlastně nemůžu nic dělat, já se potom prostě nemůžu nic dělat. Hele. Ty vole, tam je chlí. Takový madlo, já ho minul. No nic, tak když vypadne, vypadne, no. Buď připraven. Já na to seru. Držel tam, viď? Hlavně, že vydržel.